Vítejte, přátelé, u další hry z naší oblíbené hry jménem Insurgency. Bože, ty jsi heretik, fuj, jdeme pryč. Já mám na dlouhé zbraně ještě další tlumič. Já mám momentálně M4, ty blaho, z Infinite Warfare, jo? Hej, už nás tady obcházel jeden. Hej! No, to mě střílí. Je jich tam hodně. Já jsem tady já už jenom čekám, kdy se objeví to Last Man Standing, jo? To se neobjeví. Jo, jo. A možná jo. Ne, sranda. Víš, co je vtip? Já jsem si nevzal palič. Já jsem si vzal palič. Jedna věc je mít palič a jedna věc je tím paličem trefit, víš? Použij mezerník. Prču zlaté, vole! Já se říkám, že se netrefím, vole. Počkej, ne, nechoď tam. Já tam nechodím, ty vole, jestli to odrazilo od těch dveří, kurva. Piče, musíme hledat nějakou chubu nebo něco. Nemusíme. Kolik těch granátů jsi měl, ty vole? Já jsem vzal jeden ze země. Bože. Bacha, už jdou. O, to byl dobrý shot. Jdou. Pravá kryje, levá jde! Pff, co to bylo? Borec úplně... Nestačil to ani rozjíct? Ne. A to mluvil rychlým hlasem. Oni mají nějaký divný mod. Oni mluví jak postižení úplně. Oni jsou postižení. Oni mluví jako černo. To nevíš? No, jako se, já vím, že kebab je postižený, ale tak se to chci říct. Co to zase bylo? Jo, dobrý. Oh yeah, bravo toast. Kebab je postižení svou vírou, vole. Tomu se odborně říká ty generace. Víš, co jsem si nenastavil? Automatické rozdělování nožíček. Počkej, to se ti jako přehodilo, jo? Tak já jsem to instaloval znovu, ne, tu hru. Po tom padu toho mého Windowsu. Jo, ty jsi to vlastně neinstaloval úplně, jo. Hele, já tam jdu a hodím tam granát, jo? Hele, běž tam, já ti to tady hlídám a teďka... A já už jsem myslel, že spadneš. Že už tady budeš mrtvej. Jak... Aha, až teď jsem uslyšel. Buchnu. Jak... Aha, ještě... Hele, podívej se, daleko od tebe jsem a teďka uslyším koupat na CG a umřu. Nova. Já se bojím. A jakmile uslyším... Toho jsi jako nevšim, jo? Jo, všim, ty jsem ho zabil. On byl úplně in the open, ty vole. Jdu na druhou. Jo. Mám strach. Stvořitel. Zabíráme Charlie. Jdu za tebou, tady jsem moc odkrytý. Aj karamba, někdo tady po mě střílí, doufám, že to nechceš ty. Ne. Jinak, jak se ti líbila práce s editacem textu? Mám v tom pokračovat? Jo jo. Sice je to kurva náročné jako práce, vole. Myslíš to triggered? No ne, triggered, to taky, ale... Jestli jsi se díval na ty další insurgenty videa, jakože pomsta, lží jo, a takhle. Jo. No, to jsem se díval, ale to ty pičo, jsem stal hetku. Tak jo. Tak si lehni na schody, vstaň nožky a lehni si na schody. Metři neblíbené slova, last man standing. Čím se léhá? Už jsou tu. Bacha, bacha, právo. Ty malá,
To byl RPG? Ne, to byl granát. Tohle byl granát. Proč neumíráte na vlastní granáty, vy buzný jedny, vole, kam zrháš? Skončilo, jenom to rozabírám. Neumírej, můj příteli. Si pičo, budu léhat na takovou špinavou zem, ne kurva. Ne, máme tady nějakého pleba. Hele, granát. Jo, si dám resupply. Gotta reload. Ten vůbec. To tě zabil nebo co? Ne, a střelí mi přes hlavu. Tolik zbytečných kulek. No ty už jsi vepředu, ty vole, co tam děláš? Pičo, začneme. Já nevapuju, já bojuju. No, tě nevapuju, ty. A jo. Na některých videích to jde slyšet, vole, Darth Vader. Já si musím ty nožičky nastavit, protože teď by se tak krásně hodilo to tady rozložit. Tak si to nastav to v menu, tady zalez za tu dílu a nastav si ty, to tam najdeš. Jo, jo. Mezi tím zmačknu 4 knoflíky. Ne, už to po mně lítá. A, to slyším ty vole. To byl granát. Já jsem po něm stílel, ty pičo. Aj, Marin. Ty, kde to je, ty vole, to nastavení? Nastavení. Jo, jo, settings. RPGčko! Ne, nestřílej po mně! Fuj! Auto bipod, mám to. To musí nastav, no. To nebudeš mít auto, ale... On... Runy and crouch zkusím. No, no. Já jsem úplně vzadu, počkejte na mě. Nope. No počkej, až umřete, já se budu chodkat, píče. To zas bude pupičku, ty můj malinký, miloučkej, zachraň nás. Jo, jo, píčo. Tak já. Umřete si. Česlo. Jak už to mám. Ne, zase mi někdo hodil smrad. No hostiles at Foxtrot. No hostiles at Foxtrot. Kdo to střílí, vole? Není kalacha ještě. Já vím. Nemá kalacha ten? Nemá, no. O, běžel tam, jo, jo. Jo, to byl on. Já jsem si malem kaknul, ale OK. Já kákenzí, já? Já, já. On tape shots! Kakenzí very fast. Hej, normálně já tady úplně
neumím s granátama. John Lachy, John Lachy. Ne, to byl smoke, kurva, jak jsem stal lech. Šamera, John Lachy. Nemáme kontakt na Foxtrotu, what the fuck? No. Terorista začal prejzovat Aláha uprostřed přestřelky. Jako, ooo, pane, on po mně střílí, Aláhu, buď už popuštěn. Bych rád, jo. Házím granát. Já jsem za ruda, on si resupply, jo. Já mám jenom 4 zásobníky, ty vole. Dneska slyším ty vole divné zvuky. Tady to bude tvrdé. Já hlídám dveře. Jsi definice kempra, tyjo. Ne, já jsem definice kempra. A jenom kemping. Najzle jeden. No. Včelky lítají. Odbar! Granáty. To bylo. Já mám nějaký soundbook, oni prostě mluví, jak kdyby byly včelky. Já slyším jak... No to jo. No to mám no. Taky ten soundbook. Ale já slyším to, no je to taky divné. No. Je to divný, jo. Jako kdyby to byly 5leté děti. Herba Gerd. Aha, ne, že by mentálně byli na nějaké vyšší úrovni než 5leté dítě, ale... Já nevím, no. Pičo, 2 teroristy! Zkrátky 101. Čas, že? Tady dostaneme 2 minuty defense. Tak to je tutovka, jsme 3. Já ani nevidím, že zabíráme ty vole, jsme nějaký skurveného brouka, vole. Tady je ten nervózní. Aha, to není dobrá pozice. Hlavně mi krytek křídla, ty vole. Kde jsou ti číky, kunc? Vím, něco tady kolem mě bouchá. Furt vybuchují ty vole granáty, ale co to je? To tady ten hází asi. Přede mě hodil granát. Chci pohlídat ten, teď si pohlídám, kurva. Chci pohlídat křídla hlavně. To mi ty tady střílíš ty vole těsně kolem mě. Střílím vlevo od tebe, to jsem já. To je taková potlačující palba tohle. A do toho smoku to moc nemá význam.
Tak víš, jak někdo tam hodil. My jsme tam hodili ti špatní. Ty jsi to zase po tobě malém začal skočit. Já vím. Jak jsem proskočil ty prdě. Já jsem čekal, jestli to po mně začne někdo prát nebo ne. Ne, já jsem toho posledního nedostal. Krucifix. A tak jo, když se na to jde takticky, tak to Insurgency celkem jde. Jsi jistý, že to byl hardcore server? Je to tak nepřipadalo. Byl to hardcore, jo. To bylo moc lehké, ty vole. Prý lehké, dobře, tak okej. Okay.